začínáme. Akce Špindl 2015. Tak to je naše paleo snídaně. Lukáš. Paleo snídaně. Jerio, Silvie, Lenka, s drogama, Denisa, pro něj se měl tatínka, opravdu jsou to drogy. Lenule, tady tam je. Sonja, zamáváme, máváme. Oj. Vicky, něco pořádně tučnýho, zamávej. Tak, chybí nám Kuba. Some people think I'm hopeless, but I just think I'm free. All that matters.